Tak pustíme se do práce, to je perfektní, jak jsme organizovaní, že jsme se připojili všichni současně. Takže za prvé, dneska je 50. setkání, to je téměř důvod k oslavě. Možná, že si někteří mysleli, že za těch 50 setkání, které jsou jednou za 2 týdny, čili to je 25 týdnů, to je takhle. 50 setkání jednou za 2 týdny, no to je hodně dlouho už. Tak si možná někteří z vás mysleli, že už přece jenom dojde ke změně. Není to tak, bude to na delší dobu. To je, kdo už si představil konkrétněji tu strukturu moci, která dneska chcípe, ale přece jenom je ještě velmi mocná, protože také za ní stojí nekryté tisknutí dolarů a to je obrovská finanční moc, za kterou si lze koupit cokoliv, včetně lidských duší, jak já říkám, a také vlivové sítě, které se v období monopolárního světa podařilo vybudovat, nehledě na další atributy moci, které Spojené státy mají. O tom právě kvalifikovaně promluví Honza Campbell. Já než mu dám slovo, protože jsem ho představil v té písemné pozvánce, tak ho nebudu už podrobněji představovat. Považuji ho jednoho za nejbystřejších a nejvšestranněji vzdělaných analytiků a komentátorů současného dění. Tak řeknu, že ten hlavní důvod je, že on mě přivedl na myšlenku svými komentáři rozhovoru Carlson-Putin, že když chceme přesně identifikovat současnou dobu, tak samozřejmě jsou tady zdařilé protesty. To bylo setkání v září na Václaváku, to byl nynější traktorový protest, který ještě neskončil a bude mít pokračování, ale přece jen, kdybychom měli přesně popsat tu fázi, ve které se nacházíme, tak já jsem přesvědčen, že to je fáze zrodu nových elit. Ten zrod nových elit je podmíněn dvěma věcmi. Jednak, že to bez nich nepůjde a každá změna si vyžaduje, aby měla dostatečný potenciál osobností. A za druhé, že stávající reprezentace moci jsou komické figury a jsou to nejtrapnější figury, jaké se kdy snad vyskytovaly v dějinách. To snad ani ve středověku nebyly tak vyprázdněné osoby reprezentanci té viditelné části moci. To znamená, že současné pseudoelity, které budou se stále více a více diskreditovat, tak stejně si vyžádají, aby byly nahrazeny lidmi, kteří jsou kvalifikovaní, normální, racionální, zodpovědní, charakterní. Tak jako já vždycky uvádím politiky Willy Brandta a Helmuta Schmida, my jsme si zvykli, že takovýto politici jsou a budou a že se jsou schopni se domluvit, tak teď tady máme naservírovaného něco jiného, ale to je pouze dočasné. Takže jsme ve fázi zrodu elit, kdy nejdůležitější je vytváření osobních kontaktů a osvětová práce. Samozřejmě může být doprovázena akcemi, které ukazují, jak se ta moc, jak se ten vliv toho odporu posiluje. Tak, ale to bych už mluvil za Honzu, protože když jsem ho pozval, tak jsem řekl, že mu dám hned na začátku slovo, 3 minuty jsem mu už sebral, to je stejně moc, takže Honzo, máš teďka slovo. Povídej, jak dlouho chceš, klidně klaď i otázky, jak to dělá Klaus, když povídá, a potom se tě zase zeptáme mi na něco. Musíš si pustit mikrofon. A když tak si pustí kameru, jestli tě můžu poprosit. Kameru, my ho vidíme. Už je tam? Vy ho vidíte? Aha, tak já mám asi, ona ta linka automaticky vypíná obrázek, když je přetížena. To nevadí. Honzo, tak Už povídej. jsem tam vidět, jo? A jo, dobrý. Jo. Jo, tak Tak jo, jo, povídej. dobrý večer ještě jednou. Viděl jsem tam Janu Simonovou, takže i dámy a pánové. Děkuji za Radimovi za možnost s vámi nejdéle teda během hodiny se podívat nebo si promluvit na docela vážná témata, se kterýma se zabýváte nebo kterými se zabýváte a která jsou nadčasová. Jestliže bylo v tom úvodním slovu Radima řečeno něco o elitách, tak já bych k tomu chtěl dodat jenom krátce dvě věci. Za prvé, většina lidí u nás, a to ať jsou to odborníci nebo laikové, laici, laikové, já nevím, co je přesný laici asi,
nevědí, většina lidí neví, jak vůbec elity fungují. Elity, které, to znamená loutkovodiči. To je velice důležité, protože to, co my nazýváme elitami, to nejsou elity, to jsou loutky, které mají několik úrovní vedení. Některé si myslíme, že známe z nějakých mezinárodních a nadnárodních institucí nebo nadnárodních korporací, ale nad nimi jsou zcela jistě a částečně i dokumentárně nebo faktograficky dokazatelné neviditelné elity. My nemáme ponětí, nebo většina lidí nemá ponětí, jak tyto elity fungují, jaký vztah oni mají vůbec ke státu jako takovému, teritorii jako takové a co je jejich cílem. To je první věc. Druhá věc, kterou tam Radim zmínil, je, že bez nových elit se neobejdeme, což je jistě pravda, a se starými to nepůjde. Tam je zcela určitě důležité si připomenout jednu historickou pravdu, to znamená historií prověřenou pravdu. A ne, že jsou to jenom nějaké loutky, jo, tady tyhle ty elity, to je jasný a směšný, ale problém je, že tyto lidi nepožívají ani u těch svých loutkovodičů, ani u potenciálních partnerů v novém systému žádnou důvěru. Důvěra je ztracena od těchto lidí. A kde je ztracená důvěra, je ztracena i morálka. A to je velice důležitý bod. Kde je ztracena nebo odložena morálka, vždy v historii následovala ztráta teritorií, to znamená ztráta území a ztráta institucí. Pro rekuperaci nebo pro znovu získání teritorií je vždycky potřeba mít osoby s nějakou dávkou morálky v jejich jednání a rozhodování. Tyto lidi, kteří nás představují nebo za nás mluví, si myslí, že za nás mluví, ztratili zcela pojem, co to je morálka. Přičemž nechci říct, že je morálka jedna kategorie platná po celém světě. Těch morálek je asi tolik, kolik je těch civilizací a kolik je těch různých kultur, ale my jsme se dali na cestu odložení morálky někam do dalekého archivu a jsme na cestě ztrátě teritorií. To vidíme u těch bývalých impérií, to vidíme u ztráty nebo přes ztrátu vlivu třeba i v Africe nebo v Jižní Americe a teď dokonce i částečně již i v jihovýchodní Asii. Čili bez morálky nemůže být vůbec žádné důvěryhodné jednání a není možné kompenzovat ztráty nejenom teritorií, ale i institucí. A ty se hroutí. Druhá věc, pokud si vzpomínám, tak ve všech těch přednáškách, které jsem měl možnost sledovat Radima, tak tam byla řeč o vizi, že tam pracujete na vizi a tak dále. I u té vize je třeba si uvědomit několik zásadních věcí. A to je z hlediska eurologického, jo? Eurologické hierarchie. Kde a kdy s určením kvality, jo? Místa i času, chcete vizi, o které diskutujete, kterou formulujete, realizovat.
Když člověk se už dohodl na nějaké vizi a je teď úplně jedno, jestli je správná nebo není správná, nebo jak udržitelná, neudržitelná, je další stupeň potřeba si uvědomit, a to je stupeň, kde se nachází metoda, metodologie. Jakým způsobem já mohu tu odsouhlasenou nebo tu představitelnou vizi tam a v té době realizovat. Tohle je otázka poměrně složitá, protože my musíme si uvědomit další věci. Že žijeme dlouhá desetiletí a budeme žít na dlouhá desetiletí v prostředí války a nemíru. Války antropologické, jak to nazývám několik let, to znamená války hodnot, a jak to nazývají různí politologové nebo specialisti, tak to jsou války, ve kterých se účastní různé sociopolitické, ekonomické, národnostní, náboženské a další prvky. Ale jak vidíme dneska i třeba na příkladu Gázy, tam se soupeří už i s přírodními zdroji, potravinami a dokonce humanitární pomocí. Čili tím se dostávám k velice důležitému bodu, jo. Té vize, na které pracujete a kterou chcete, a dej Bůh vám všem, a i mně, teda nějaký zdraví a radost, aby jsme se dožili realizace nějaké vize. Jak tuto vizi realizovat, když jsme v prostředí trvalé konfrontace na mnoha úrovních, bude to dlouhodobě a je to civilizační záležitost. A víme, že cesty zpět není. Proto je ještě důležité si uvědomit, že my jako prakticky stát nikdo, který už není ani suverénní, to si musíme přiznat, i když je to velice těžký, jsme na nejlepší cestě ztratit i tu etnicitu. A v tomhletom ohledu je třeba zase si připomenout a zohlednit situaci v Gáze a situaci na Kavkazu v Arménii. V Gáze máme velice krásný příklad, ve kterém hraje roli Izrael, všemi na západě obdivovaná a prohlašovaná nejlepší demokracie na Blízkém východě, která existuje. A poprvé v historii sionismu, to znamená od doby Herzla a sionistického kongresu, poprvé se zviditelnila genocida. Já tady na tomhle místě připomínám, že první genocida židů, určité malé skupiny židů, se uskutečnila nebo byla provedena v roce 1948. O ní se nesmíl až do nedávna vůbec mluvit. I když předtím byly již různé jiné genocidy s Palestíncema a tak dále, ale na území Izraele, dnešního Izraele, první genocida se odehrála v roce 1948 a byla celou dobu skrytá. Dneska v roce 24 je genocida plně veřejná ke sledování.
a genocida prováděna demokratickým státem. To je velice vážný konstatování. To není žádná legrace, za to možná může někdo se pokusit mě stíhat, ale ke štěstí existují fakta, která by dovolila nějak se ochránit před nějakým vězením, možná ne před tou, ale před vězením. Tahle ta rovnice demokracie se rovná genocida, by měla najít svůj nějaký odraz jako v zrcadle té nové vize, na které pracujete. To znamená, demokracie v této formě, jak ji známe, nebo jak ji mnozí znají, třeba i návštěv Blízkého východu, není vůbec žádným reálným pramenem vize, ve které by měla být spravedlnost, soucit a sdílení, nebo alespoň víc od těchto tří. A tím se dostáváme do velice, jak říkám, komplexní situace i na poli Kavkazu, v daném případě již mnoho zmíněné Arménie. Já Arménie znám ještě z doby Sovětského svazu a toho strašného země výjimkou. Stát se tam, to byla první výjimek sovětské administrace, pustit lidi na pomoc do Arménie. Později jsem tam byl v 90. letech několikrát a vedl dokonce tři projekty Světové banky. Takže vím něco. A kromě toho mám ještě další prameny informací. Naposledy se zabývali problematikou Arménie minulý týden. Ve čtvrtek, to myslím středa čtvrtek, to bylo v Bratislavě na takovým fóru, který se jmenuje, já se tady podívám jenom krátce. Jo, to bylo sympózium, jo, které bylo nazváno Spojené Velká Británie, Rusko, Blízký východ. Jo. Tam byly dva panely, já jsem vystoupil teda jenom na jednom, ale příspěvek má dvě části a byl již zveřejněn v angličtině italským institutem, který se zabývá globálními trendy. Když se ale podíváme zase zpátky a z globálního hlediska na problém konfliktu Izrael-Hamas nebo Blízký východ, a podíváme se na problematiku Arménie, tak tam máme zcela určitě dva až tři společné jmenovatele. Hrozba zničení národa. V Arménii je to nebezpečí mnohem větší, protože je jich jenom pár milionů. Palestinců je víc i po světě. To je jedna věc. Druhá věc je, společným jmenovatelem je tam bohužel Velká Británie, její rukopis. Byla to Velká Británie, která možná úmyslně, možná neúmyslně, po založení Izraelu, když se nevypořádala se situací, předala to do ruk OSN a od té doby máme průšvih. Ale byla to i Velká Británie, která založila podporuje Hamas. A je to i Velká Británie, která, myslím, včera dokonce oficiálně
ústy pana Camerona nabídla všestrannou pomoc, to znamená i vojenskou, Arménii v boji proti následkům, které vzniknou vyhrůžkami nebo odchodem Ruska z Arménie. Čili tohle není vůbec žádná legrace s Britama. Čili tím se vracím k jednomu z těch bodů na svém začátku, že je třeba vychovávat nové elity, ale tyto nové elity musí prvně dostat lekce, alespoň týkající se principů fungování britských elit. Protože i tyto britské elity kurují hlavními záležitostmi v české kotlině. A lidi mají snahu, což je taky taková typická schopnost Britů, odvléct pozornost a tady si všichni myslí, že Američani to tady všechno řídějí. Jo? To je částečně pravda, ale autorem rukopis je zcela britský pro ty, kdo něco málo vědí. A s tím, s Britama je spojená samozřejmě i velice složitá otázka těch peněz, o kterých se zmínil Radim, když tam mluvil o dolaru. To je jedna věc. Druhá věc je, že já nevím, jestli už ten boj skončil totálním vítězstvím, ty britské větve Rothschildů proti té francouzské větvi Rothschildů, to nevím, ale zcela určitě změna v chování, mluvě a strategii nebo taktice prezidenta Macrona odpovídá tomu, co jsem taky už před lety a dlouho tvrdím, že osud v Evropě bude záviset částečně od výsledku tohoto boje dvou větví Rothschildů. Nebudeme tam se zabývat různýma úmrtíma, náhodnýma, nenáhodnýma v Liechtensteinu, někde v Rothschildu, to je na jiný povídání. Skutečnost je taková, že pan Macron změnil svoji mluvu, změnil svoje konání a dneska vystupuje dokonce, nebo si myslí, že může vystupovat jako zprostředkovatel zastupující Evropu, Evropskou unii a Francii na Kavkaze. A to je velice povážlivá věc, protože dojde-li ke splnění úkolu premiéra Pašiňana, který lze velmi brutálně a jasně definovat jako dovedení státu Arménie k bodu nenávratu a ztráty Arménie jako takové, anebo i dokonce arménského národa, tak hrozí skutečně zničení arménského národa. A tohleto zničení v podstatě hrozí i takovým ministátům, tady jako je Česko nebo Česká republika, nebo případně i Slovensko, budeme věřit snad, že ne, když si lidé neuvědomí tu roli zaprvé té Velké Británie a těchto zástupců, těch britských neviditelných elit, které nehledě na Brexit ovládají evropské politiky typu Macrona. Němec Scholz, chudák, nemůže moc toho dělat, ten je tam v kritické situaci. Za prvé, že jsou to všichni dědicové nějakých nacistických a já nevím jakých příběhů a účastí. To je jedna věc.
Druhá věc je, v Německu lidi většinou jednají zcela jinak a moc více radikálně než třeba v Česku. Takže Německo se nachází ve velice složité situaci, ale jak vidíte, existuje i v tomhle kontextu té vize, na které pracujete, otázka existence statutu Německa po sjednocení. To je jedno, jestli je to sjednocení nebo anexe, to už si tam můžete dohledat sami. Protože když dojde ještě k dalším provokacím ze strany Německa, nedá se podle mých zkušeností vyloučit, že vznikne silná skupina hlasů za poslanců v Ruské dumě, která bude navrhovat zrušení základní smlouvy o sjednocení Německa, které se účastnily Spojené státy, Velká Británie, Francie a Rusko. Co to bude znamenat, to si tady zatím nikdo nedovede představit. Nejenom pro samotné Německo, ale i pro Českou kotlinu, Českou republiku jako souseda. A v podstatě plně závislého, prakticky nesuverénního státu. S tímhle problémem existence takovéhoto nebezpečí je spojena další nebezpečí. A to je s tou Ukrajinou. A to je taky problém pro českou kotlinu, jo? Pro českou elitu, nebo jak ty, kteří se nazývají být elitou. Jestliže, a všecko mluví proto, že k tomu dojde, Ukrajina ztratí svůj statut Ukrajiny před počátkem nejenom speciální vojenské operace, ale před rokem 2014, znamená to přímé ohrožení celého statutu OSN. Protože Ukrajina byla spoluzakladatelem OSN. A jakmile přestane takovýhle stát jako spoluzakladatel existovat, mění se všechno ostatní. Proto je zcela pochopitelné, že já nevím teď, který poradce, nebo potenciální poradce, já nevím, jak je nazvat, Trumpa, navrhoval, že v případě zvolení Trumpa prezidentem by měl prvně začít rozbírat OSN a potom se věnovat NATO. No a asi má pravdu, jo? Protože jakmile se začne rozbírat OSN, tak se samo NATO rozpadne, protože jako organizace působící bez morálky je nejlepším kandidátem na ztrátu teritorií, institucí, a to znamená i svého vlivu. Takže tím chci naznačit komplexitu subjektu nebo toho úkolu zvaného vize a té cesty k formulování vize, nemluvě již o tom, jestli je to vize krátkodobá, střednědobá nebo dlouhodobá, a o výběru nejlepší, a to znamená ekologické, efektivní a ekonomické metody, jak ji realizovat. A s pomocí ne nějakých neorganických reform, které si tady furt někdo vymýšlí, ale s pomocí organických reform, to znamená s ohledem na zákony přírody. Čili ten úkol, který jste si dali, na kterým pracujete, je chvályhodný, je nutný, je nadčasový, ale je nesmírně složitý a vyžaduje plnou koncentrovanost a jednotu. A kde není koncentrovanost, nemůže být svoboda.
Jo, to je další taková historii potvrzená pravda. Čili, co vám tady k tomu teďka nabídnout? Nabídnout vám můžu jenom to, že se budete ptát z té diskuze vyjde třeba něco, co se vám hodí do práce a k čemu i třeba já mohu občas nějakou myslí nebo nějakou provokací nebo nějakou oponenturou, jo, na pomoci, aby dostala správnou formu, která může udeřit a nerozbije se a lidi ji pocítí a našla si svoji cestu k realizaci. To je asi vše, radíme. Teďka na ten začátek, jestli to stačí. Promiňte. Děkuju moc. Já jenom malinkou poznámku. Podáš lepší výkon, než děláš okruhu lidí, kde neznáš to publikum. Jo? Čili bych ti chtěl poděkovat za důvěru k těm, kteří tě poslouchají, protože jsi byl velmi, jak bych tak řekl, velmi upřímný v pohledu na některé důležité věci a otevřel si otázky, které běžně lidé neznají. Já dám slovo hnedka všem ostatním, jenom a nemusíš odpovědět na tu otázku hnedka, až bude vhodný čas, ale mě opravdu překvapil ten úplně kotrmelec toho Macrona, jo, který napřed se byl na straně těch, kteří chtěli zmírňovat tu Ukrajinu a teď se postavil do toho poslat tam jednotky. Ale to až někdy, až budeš potom mít čas. Teď dávám prostor spíš pro ostatní. Tak se ptejte, ale musíte si vždycky pustit mikrofon, já taky zapomínám. Když si můžu, já bych se zeptal. Dobrý den, pane Marek Kamele. Marek je z jižních Čech, významná postava. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste tam naznačoval tu určitou, já jsem to otevřel minule, že je důležitý najít způsob, jak myšlenky prosazovat a ty ideje, čili vy jste naznačil nějakou metodologii, chtěl jsem se zeptat, my se o tom nesadeně bavíme a já spíš inklinuju teda k tomu, než jako nějaký vyhrání v nějakých volbách nebo něco takového, dosazení nějakých lidí, že teda jeden ze způsobů může být žití té vize, to znamená, že na praktické ukážce lidem, kteří jsou k tomu nakloněni a kteří jsou otevřeni a probuzeni, to znamená, jestli, jak vidíte cestu jednotlivých krystalických jader, kde by se vlastně spojovali ty lidi do nějakých skupin a žili tu vizi svým způsobem, bez ohledu teda na vnější nějaký atributy, nebo radši si myslíte, že je reálnější teda ze zhora, než ze zdola? No, já děkuju, pane Novotný, vy jste říkal, že jste z jižních Čech? Já jsem taky rodák z jižních Čech, jo? Já jsem se narodil ve Stráži, tam, kde měla Destýnová zámek. Aha. Já jsem od Tábora teda, ale to je jedno. No, to je jedno, ale je to tam 50 kilometrů. Tak to je první věc. Z vaší otázky, nebo vaše otázka mi dovoluje předpokládat, že asi neznáte můj základní postoj, který se mnoha lidem nelíbí, jo? I z těch takzvaných levicových stran nebo těch levicově zaměřených, a to je podporovat tento režim je celé nesmysl, protože ke korytu už se nedostanete. Umřete na cestě. To je jako když se vychovávají dneska, a to já vím, zase vám řeknu z praxe, když se vychovávají kuřátka pro KFC, jo, který tam lidi kupují, tam ty nožky a já něco tam oni všechno kupují, jo, tak ten krmicí senzor je na konci tý 200 metrů nebo 150 metrů dlouhý krmicí linie a jenom ty kuřata, který se dostanou k tomu senzoru dřív a dostanou tu stravu, jo, tak přežijou a hodně jich prostě umře po cestě tam, protože jsou buď nemocný, nebo nebyli rozdělený podle sexu kuřátka, a nebo budou ušlapaný těma, který jsou od narození silnější. Proto jsou ztráty třeba v takovéhle slepičárně docela veliký, o kterých se nikdy nemluví. Jo? A podobně je to tady s tím, kdybyste se chtěli jako přidat do podpory, teďky já nevím koho, jo? Kde u moci, tak to nemá cenu.
Druhá strana této mince, toho přidání, je to ignorování. A jezdit tam na chajdu, jo? Na tábor, někam na Lužnici, na Nežárku, na ten víkend a věnovat se tam dětem, vnučkám a já nevím, vnukům a na všecko se snažit zapomenout. Jo? Tam taky nic moc neuděláte, ani pro sebe, ani už pro tu společnost. Třetí bod je, který zastávám, je absolutní nesmysl někde volat pro nějakých revolucích. Jo? Žádná revoluce v historii ještě neosvobodila lidi a vždycky posílila stát. I když byl zhnilej, tak se stal ten stát silnější. Čili proč dělat revoluce? To je úplný nesmysl, jo? Když žere svoje děti. Z toho zbývá čtvrtá možnost v tomhle čtyřlístku a to je ta, že na mini úrovni, makroúrovni, mikroúrovni, tam na okrese, ve vesnici, budovat nový systémy, ať už je to v kultuře, ve zdravotnictví, pomoci, já nevím v čem, jo? Zásoba vody tam ze studně. A tímhle dát o sobě žít, že žijete mezi těma ruinama, protože ty nahoře, oni ví, že takový lidi existují, že budou existovat a ty budou vyhledávat a těm budou i pomáhat, aby někdo postavil z těchto ruin nový systém. Oni to dělat nebudou, ať jsou jakýkoliv. No a to znamená takovou drsnou filozofickou nebo drsný filozofický přístup uvědomit si, že je docela dobrý v takovéto situaci, kdy nemůžu být, kdy už jsem nebyl povolán nahoru k těm elitám, že tam se nedá žádost, tam se nepíše žádost, jo, tam ani tykač, ani kelner, nikdo, jo, se tam nemůže zapsat. Jo, že bych chtěl dát 5 miliard, 10 miliard a že by tam chtěl být. Na ně kašlou, to vůbec nehraje roli. Až budete vědět víc o fungování těchto skutečných elit, tak z toho vyplývá jedno takové uvědomění si, že když já jsem uvědomělý otrok, tak si můžu dělat srandu ze svého otrokáře. Že ten mě potřebuje. A jsem víc svobodný, než když si tady budu hrát, že jsem pupek světa, řídím tady zeměkouli, nebo já nevím co, nebo českou kotlinu. Nikdo nic tady vůbec neřídí z těch lidí a nebude nikdy řídit, to víme. A když tady skočím k tomu předešlému vstupu, který jsem si tady dovolil vám nabídnout, tak se podívejte na celou historii Čech, Moravy a celého toho území, kdy bylo největší a kam jsme se až dostali teď na začátku 21. století. Jsme tam úplný prd, jo? Jsme tam nic. Jo? A předtím jsme lezli až tam, já nevím, k Baltickému moři a byli, já nevím, kde všude dole. Jo? Čili tam je jasně vidět ten důkaz následků ztráty morálky a toho chtění, jo, to chtění získání nových teritorií. Jo. V tomhle Česko bylo i v tom pogromu, v těch genocidách 48, jo, který prováděl Izrael s dodávkama zbraní, velice aktivní. Jo. To se tady nesmí říkat v podstatě, jo, protože to je hrozná věc. Jo. My jsme tam jako nejlepší přátelé zapsaní a hlásíme se furt. Ale že takovýhle zvěstva se tady děli, to je prostě historická pravda, která teď pomalu vychází s pomocí samotného Izraele na vršek. Jo? Dřív to nebylo. Čili odpověď na vaši otázku je zcela je jednoduchá, ale složitá. Vytvořit tyhle ty malé skupinky lidí spřízněných duší, ale skutečných, ne, který podvádějí, jsou pokrytecký nebo proradní, a budovat nové struktury v tomhle mikroměřítku, na té mikroúrovni, to je jedno, města, městečka, městyse, okresu, jo? V těch sférách, ve kterých je skutečná kompetence těchto lidí, kteří se dali dohromady. To je moje odpověď. Já nevím, jestli to stačí.
Já myslím, že jo, kejvá hlavu. Jenom mě tak napadlo, když mluvil o těch kuřatech, víš, tak nevím proč, ale zrovna mě napadl ten Max Schwab a jeho velký reset, jo. Ale to je možná úplně, vůbec to možná nesouvisí, možná, že to není tak. Potom, ale ještě na toho Macrona si vzpomíní, ale až zase ještě mají další přednost, protože tady vždycky mají přednost ostatní. Jinak by zneužíval moderátor své pozice a to nesmí dělat. To nesmí ani Moravec dělat. Ať se ptají ostatní, teď to je dobrý. To nesmí ani Moravec dělat. No. Je to dobrý, ptejte se. Dobrý večer. Já bych měl na našeho vzácného hosta jednoduchou otázku. Jo, jinak Discord je významným, jenom vteřinku, významným médiem, do kterého můžeš napsat. Jo? Ono trošku představí ještě na úvodu, než se pak zeptá. No, já provozuji portál nepodvolení.cz, který je v podstatě výstup RSS, nebo výstup pro články těch, kteří někde publikují na alternativních médiích. Jo. Mimochodem, vaše články tam se zobrazovaly, četl jsem je. A já bych se vrátil k otázce. Já bych s vámi souhlasil s tím, že tou hybnou silou nejsou Američané, ale že spíš ti Anglosasové nebo ti Britové, ta britská elita, hýbe tou Amerikou. Jo? Když ono to není tak jednoduché, je to trochu složitější, ale řekl bych, že mají navrch. Jo? A vy jste tady říkal třeba takový Macron, že zastupuje snad jednu větev Rothschildu, nebo může být mluvčím, nebo takovým viditelným hrotem. Já bych se zeptal, jak v této situaci, nebo v této mapě, kde zařadit Vladimíra Putina. Jo, jestli on někoho reprezentuje, nebo je nějakým mluvčím, nebo je představitelem nějaké skupiny, to znamená, ono totiž jsou názory různé a mě by zajímalo váš názor na tady toto. Díky. No, tak všecko, co se řekne dneska o Putinovi, co on si myslí, nebo kam patří, jo, je skutečně spekulace, jo? Že my to nevíme a vědět nebudeme. Lidi, kteří pracovali v takovýchto bezpečnostních službách, ty se chovají jinak a ví, jak odpovídat, nebo jakou odpověď může ten či onen potenciální posluchač nebo partner dostat, aby byl uspokojený, nebo aby že je uspokojený. Co se týče teda těch finančních věcí, skutečnost je, že v době Sovětského svazu a i v době postsovětské, to znamená postperestrojky, až já nevím, do této pseudodemokracie, která tam je s pátou kolonou, byli Rothschildové, měli své zájmy, který se reprezentovali i vlastním fondem, který nezmizel ani v té době, když jsem tam jezdil často. Jo? Když jsem tam jezdil často, to znamená třeba do nějakého covidu, jo? Tak ještě do té doby nezmizeli, jo? Nebo nezmizel. Teď nevím, byl jsem tam minulý rok, ale neměl jsem možnost si tu situaci prověřit nebo se setkat dokonce s bývalým s zaměstnancem takového jednoho fondu. Skutečností ale také je, že s přechodem nebo transformací finančního a bankovního systému do jakéhosi nového, ve kterém hlavní kritéria pro krytí nové měny, to je jedno, jak by se nenazývala, bude kvalita a kvantita přírodních zdrojů, které jsou nutné pro další technologický vývoj. A na druhé straně kvalita lidí,
kteří ovládají anebo mají schopnost jiného než laterálního myšlení. No a když se podíváte na tyto dvě kritéria, tak toho Evropa moc neudělá. Jo? Neudělá, protože ty přírodní zdroje nutné pro další technologický vývoj prostě nemá v tom dostatečné množství, musí je někde kupovat. Bude je kupovat buď u Číny, nebo je bude kupovat u Ruska přes někoho. Bude to zase tak drahý, že to nebude prakticky ten konečný produkt konkurenceschopný a bude furt chodit nějakým třením. Co se týče lidí, tak to je vidět i dneska. Přes ohromné množství migrantů z vědeckých a já nevím jakých sfér zůstalo v Rusku určité množství, skoro bych řekl, neuvěřícně talentovaných a jinak myslících lidí, pro který je ta rodina, ta země, ta domovina, kde oni žijí, v jaké by to nebylo podmínkách, nesmírně cennější než všechno ostatní a pro který oni obětují všechno i svůj život. Tyhle lidi, jo, většinou asi patří dneska do té sféry vojenského průmyslu nebo utajovaného výzkumu, těch není potřeba mít miliony. Tam jde skutečně o tu kvalitu tyhle tým kreativity vrozené a potom z ní vyvozené systematické inovace. To je taky zase další bod při výchově elit, která by měla obsahovat systémový, jo, intenzivní rozvoj individuálních schopností s ohledem především za A na archetypy jazyka, B z nich vyplývající archetypy psychologie a C z nich vyplývající archetypy kreativity. Tahle ta trojice, já ji nazývám svatou trojicí, se nedá oddělit a má tu velkou výhodu, že když je výchova a vzdělání, ten rozvoj, a může být intenzivní, je zbalancovaný, tak se tyto tři složky dotýkají vždycky v jednom bodě. To znamená, oni tvoří ve své podstatě kruh a kruh, jak víte, je nejsložitější geometrický útvar. A když jsou takhle vyrovnaný, mají skoro optimální předpoklady pro řízení vnitřních a vnějších stresů v osobnostech. A tohleto na západě nemáme, protože my tam nemáme ani tuhle výchovu, ani tohle vzdělání, žádnou koncentraci a nikoho nic nezajímá, co se týče archetypů jazyka, archetypů psychologie, archetypů kreativity a tak dále. To je velká nevýhoda při posuzování šancí lidí, kteří absolvovali nějaké vzdělání, protože ty musí být dovzdělaní v těchto sférách, aby vůbec si uvědomili, o čem je řeč. A proto z toho vyplývá další výzva. Není potřeba hledat velkou masu. Vždycky se mluví, že na všecko je potřeba velká masa lidí, dav, jo, aby někoho svrhli, někoho něco změnili. Dneska to bude zcela jinak. Především v tom případě, když si lidi uvědomí, že příští nebo již dnešní nebo již současný technologický vývoj se ubírá směrem nejenom k udržitelnosti, ale k aplikaci přírodě podobných technologií. No a tam je velice důležitý si uvědomit, co to znamená. Já, když jsem byl
naposled teďky v prosinci, nebo když jsem byl v Číně 2 týdny a byl jsem třeba na třeba u Huawei a viděl jsem a četl jsem si jejich vstupní zkoušky pro zaměstnance nebo pro stipendianty, žadatele, kteří by chtěli stipendium Huawei, tak si vůbec nedojedu představit, že bych tady v Česku za ta léta, co jsem tady učil, našel jednoho, identifikoval jednoho studenta, který by mohl tyhle ty zkoušky absolvovat úspěšně. Včera jsem si tam zabral nějaký tenhle ten sborník těch otázek cvičení na maturitu, českou maturitu, tak jsem byl zděšený, úplně zděšený z toho nesmyslu. Já to tady někde mám za sebou, nebudu vám to ani úplně. Ale vím to ještě i z praxe mezi tím, nebo předtím. Měl jsem tady jednoho velice talentovaného maturanta v matematice a ve všech přírodních oborech a snažil jsem se ho dostat na Univerzitu St. Andrew. Jo, na St. Andrew. Všecká práce, všecko prakticky ztroskotalo na tom, že nikdo vůbec nerozumí systému maturitní zkoušek tady. Něco je dobrovolné, něco je stát, něco tohleto. Kluk byl talentovaný, ale všude existuje nějaká nutnost splnit formality a tak takovej talentovaný člověk se tam bohužel nedostal. I když tam předtím teda studovala moje dcera na tom, ale ta dostala jinou průpravu předem a vystudovala tu takzvanou evropskou školu, jo? Která nepotřebuje žádný nostrifikace ve světě, o které se nemluví a každý si myslí, že evropská škola je evropská škola. A nikdo neví ani, jak ona funguje. Kdyby ji tady zavedli Teličkové a Filler a takovýhle lidi, tak by Česko na tom bylo mnohem líp, jestli by to nestálo a nebyly by tady věční reformy a tyhle nesmysly ve vzdělání. Ale bohužel to se nedá změnit. Čili otázka s Putinem je podobná. My nemůžeme faktograficky dokázat, koho on podporuje, nepodporuje, protože to se u lidí této sféry činnosti nedovíte. A když si to někdo myslí, tak to je druhá věc. Za druhý skutečností je, že Rothschildové, britské větve, mají dlouhodobý vztah k Rusku, carskému Rusku, Sovětskému svazu a teďky Ruské federaci. Čili já si myslím, že tam určitě bude nějaký vliv, protože prostě nelze ignorovat, že nikdo v podstatě z těch normálních lidí ani na ministerstvu neví, s kým tam mluvit. A najednou se ocitáte v prostředí, kdy musíte reagovat. A nemůžete se ptát, kdo ti to řekl, jak to víš a tak dále. Prostě se musí reagovat. Čili Putin je v podstatě autonomní asi v otázkách, které stojí dneska před ním, to znamená jít či nebýt Rusku. Tam si mohou představit, že profesionální lojalita u Putina je samozřejmě na prvním místě před nějakou lojalitou k organizaci. Jo. Organizace vždycky podvede. Druhá věc je, že je autonomní, nebo z velké části autonomní a bude autonomní při rušení bilaterálních dohod, kterých je tam několik tisíc a které mu teďky připravují rozstřídit, nebo probíhá proces třídění a návrhu, které zrušit, které jsou pro Rusko nevýhodné anebo byly uzavřené dnešními nepřáteli. Tohle přijde všechno po těch volbách poměrně rychle. To bude další šok pro Západ. No a to třetí, co se
týče Putina, je to, že ví, že třeba s Čínou nemůže být nikdy přítel, jo? Na život a na smrt. Že to bude spojenectví založené na zájmech bloku, který bude na jedné straně představovat Čína, na druhé straně ho bude představovat Rusko nebo Euroázie a mezi nimi se bude někde škobrtat třeba nějaký BRICS, jo? A někde tady třeba i nějaká Evropa, ale Evropa ne jako samostatný právní subjekt, protože například v Číně, jo, jako se s Evropskou unií jako právním subjektem nejedná. To, že tam jezdějí, ta tam jezdějí dobře. Proč by tam nejeli? Přivítají je, nakrmějí je, oni tam něco řeknou a je to v pořádku. Ale právní subjekt Evropská unie zatím nemá. Jo? Čili všechny tyhle ty vazby jsou bilaterální. No a protože Evropa je teď na kolenou a bude ještě víc, tak zůstává ve hře, jak pro Rusko, tak pro Čínu zůstávají Spojené státy. A tam uvidíme, co se bude dít, když se tam bude něco dít. A lze předpokládat, že ten proces stabilizace vnitřních poměrů ve společnosti americké nebude jednoduchý. Jo? Protože to je u všech systémů, a teď se vracím zase k té morálce, a příklad je teď třeba Izrael a i tohleto NATO, tam, kde není morálka, už oni nemůžou nic jiného dělat, než dál zvyšovat a zvětšovat brutalitu. No a když se podíváme do historie civilizací, tak evropská civilizace je, jestli není ta první nejbrutálnější vůbec, no tak je v první řadě, jo, těch nejbrutálnějších civilizací, které kde existovaly. Přičemž ani Amerika není taková hrozná, protože v Americe nebyly žádný židovský pogromy, žádný cikánský pogromy, ale to bylo všecko tady v Evropě. Jo? Čili tohle jsou další složitý aspekty, které je třeba si uvědomit. S Putinem proto nelze ho ignorovat, co řekne, co se nám už nevyplatilo z roku 2007, když tam povídal před 17 lety v Mnichově, tak on nám to narýsoval, jak to bude. Putin to řekl i v tomhletom nedávním interview tomu Carlsonovi. Já jsem taky myslím vytáhl tu jednu věc, kdy říkal, Ukrajina nebyla, není a nebude. Jo? A tohle si člověk musí uvědomit, ty následky. Já jsem tady naznačil ten jeden, to znamená zakládající nebo spoluzakládající člen OSN Ukrajina odpadne. Ukrajina jako stát s přístupem k moři odpadne. Jak a kdo tam podpoří nějaký nároky Maďarů, Rumunů nebo Poláků, to taky nevím, jo? Ale v podstatě sama skutečnost, že bezpečnostní složky chránící třeba Zelenského jsou britský, napovídá tomu, že život Zelenského už je dávno spočítaný a bude řešen britsky, jo? To znamená, nebudem to tady podrobně rozepisovat. Tak to je moje odpověď na Putina. Nevím, jestli díky, až velmi obsáhlá, inspirující. Mě tam nejvíc zaujalo to, že jsi rozlišil elity nebo osoby reprezentující elity, pseudoelity podle míry jejich autonomie. Jo, to je zajímavé. Třeba podle mě Willy Brandt byl relativně autonomní politik a někteří byli víc, někteří méně, De Gaulle byl třeba o něco víc, ale rozlišit politiky, kolik mají míru autonomie naši politici současné vlády, ty se vyjadřují v promilech podle mě, jo. Tak to je první věc. A
pak ještě jednu věc považuji za důležitou, když mluvil o roli toho vzdělání, toho vůbec schopnost udržet a vyvíjet technologie, na kterých ten stát stojí a kdy ten člověk je ochoten v té zemi zůstat, tak mě napadlo, že vlastně nejvýznamnějším ruským carem byla Catherine, tedy je Katerina II., která tam pozvala německy mluvícího Švýcara Eulera, bez kterého by dnešní Rusko asi nebylo. To je o významu matematiky. On skutečně patrně sehrál obrovskou misí a bez něho by ani Oděsa nebyla tím městem, ve kterým byla, protože já tam měl možnost 5 let studovat a Oděsa, ta její postavení, jak v carském Rusku, na Ukrajině, v Sovětském svazu, bylo dané tím, že měla i kvalitní matematiku, kromě jiného. A to je jenom takový komentář. Tak jestli ještě je možný jen nějakou otázku položit, protože hodina uplynula? Ne, ještě dejte, já teď ještě rysknu, ještě tady mám klidně otázku. Tak ještě jednu otázku, chtěl by to dejte jednu, dvě otázky ještě, třeba. Máte, máme krásné ženy, víš? Jestli můžu mít takovou otázku trošku širší, protože my tady děláme na té vizi, ale každý máme svoji vizi, že jo? Každý prostě nějakým způsobem o tom přemýšlíme a i když se upneme na nějakou malou věc nebo prostě komunitu, já jsem teďko byla vecpaná do lesního družstva, ale prostě na Vysočině, ale prostě to je velmi dobrý, ale prostě pořád nám to nezaručí, že ta válka se bude rozvíjet, když budeme hodně jako loajální s těmi, kteří ji budou provokovat, že jo. A mně se zdá, že ten nový svět bude hodně záležet na tom, kolik si který stát vychová dobrých, chytrých lidí, kterým to bude dobře myslet a budou méně poklonkovat, že jo, a méně prostě opakovat nesmysly, ať už je to po komkoliv, že jo. A ten svět si myslím, že jako tak je nastavený, nebo některé mnohé země jsou tak nastavený. Teď je to, jako se to ukazuje, že prostě dřív to bylo tak, že ty mocné země určovat, nebo dosud se snaží určovat všechno, kdo, jaký stát dostane, jakou možnost investic, do čeho bude investovat a tak dále. Všechny ty mezinárodní instituce vlastně, tam jsou Spojené státy a ta západní Evropa určující proto. Jano, tak aby byl schopen odpovědět v nějakým časovém horizontu, jo, promiň. Já jenom, no dobře, tak já to, jestli pane Campbelle, vidíte možnost, jak bychom se dneska po tu dobu, než to bude zřetelný tady v tom našem, v Evropě, jestli máme možnost dělat ještě něco jiného, než žít tu vizi podle sebe, ale taky jako, já si myslím, že hodně chybí to, že nebo chybí. Mnozí lidé si jakoby vůbec neuvědomují, že my budeme hrát významnou roli v tom vynahradit zdrojově tomu západnímu světu to, že jim odejde ten jich a prostě ty jiný bývalý kolonie a tak dále, který s nima nebudou chtět už spolupracovat. Ale jak to udělat? Jako? Jak to udělat? Jak prostě, já nevím, ty revoluce jsou dobrý, nebo ta setkání jsou dobrý, že ty lidi se vidějí a mají radost z toho, že nemyslejí sami tak, jako ty druhý, kteří přišli na to náměstí. No, já to si je, myslím, jenom asi jiný význam to nemá. Já se pokusím, pokud jsem to dobře slyšel a porozuměl, krátce odpovědět. Ten bezprostřední úkol teď, přímo hned zítra, dneska večer, je identifikovat a sebrat lidi podle lojality. Identifikovat lidi, kteří mají lojalitu k organizaci a lidi, kteří jsou podčiněni profesionální lojalitě. Přitom musíte vědět, že lidi, kteří mají profesionální, který charakterizuje profesionální lojalita, nepodvedou pravděpodobnosti hraničící jistotou, ale lidi, který charakterizuje lojalita k organizaci, největší pravděpodobnosti podvedou, ale bez nich nic neuděláte. Čili tady se dostáváte ke způsobu řízení dvou lojalit, dvou typů lidí, který musíte umět dát úkol
a kontrolovat jeho plnění. Ten jeden je takový, který se bude starat, aby ty formality byly splněny, a ten druhý jde za tou myšlenkou, která je silnější než všecko jiný. Jo? A to by měl být nositel té vize. Čili když jste se tam v začátku vaší intervence zmínila, jaká je tam garance nebo není garance, nikde není žádná garance. A to je ta krása. Jo? A to je taky to umění připravit se na neočekávané situace. Srovnejte si, na to jste tady, jak vidím, podle těch men, všichni dost vzdělaný a zkušený, srovnejte si, jak funguje dneska propaganda Západu a jak začíná fungovat propaganda Ruska. Jo? Jaký jsou jejich reakce? Vždycky jsou absolutně neočekávaný, nejsou vždycky hned a vycházejí z místa, kde by to Západ méně očekával. Proto se běsí. Jo? Čili z těchto srovnání, které jsou dneska možné dělat, už jo, i s pomocí veřejně dostupných zdrojů, třeba té propagace tam a tady, vyplývá pro vás takový určitý návod, jo, jak se přizpůsobovat této chaotické situaci a přitom si současně uvědomit, že svoboda, vaše svoboda i ta vize se bude moct rozvíjet jenom tehdy, když bude obsahovat celou řadu alternativních řešení. Ty musí být kreativní. Ty by měly odpovídat nějakým přírodním zákonům. Protože jenom tehdy, když je člověk schopný a ochotný si vytvářet celou řadu alternativních řešení, tak se ten člověk stává svobodným. Sám, nikdo mu tu svobodu nedá. A tohle je něco, co by měla i ta vaše práce umožnit tomu kruhu lidí, se kterýma pracujete, který se k vám hlásí, na který chtějí podpořit. Ale prvně je třeba rozlišit, do jakého kaslíku, bohužel, patří ten či onen, ta či ona. Je to člověk profesionální, který půjde za vším, anebo je to člověk, který bude věrný organizaci. A takhle začít. A jistoty žádný nehledat. Jistoty jsou jenom v tom, když budete mít více alternativ. To znamená i ta vize, flexibilní, ale musí mít jednu základní myšlenku. A jestli to je ta myšlenka, já nevím, třeba větší spravedlnosti, nějakého sdílení, jo? Nebo já nevím co, třeba i ty Číňani, to není tak všecko špatný, co tam oni mají, jo? Sdílený budoucnost, jo? Lidstva, jo? Protože jsme na jedné planetě. Planeta, to můžete dneska vidět jako družici, která letí tam ve vesmíru strašnou rychlostí. Řídit družici nemůže blbec, opravovat družice taky nemůže blbec, polovzdělanec a taky nemůže konstruovat, jo? Žádný polovzdělanec. Čili na takovýchhle příměrech a příkladech s těma lidma a pracovat a dávat jim ty úkoly. Ale někdo se toho musí chytit, jo? Tak, Honzo, poslední otázka, protože to je doajen a ještě je to navíc žena, takže na to má právo, ale ona ji položí stručně a může stručně odpovědět. To je Maruška Neudorflová, kterou určitě znáš, tak má slovo. Ano, děkuji. Já bych, jak si začala tím, že jsme tady slyšeli, že teda ty malé národy, zvláště ve střední Evropě, jako v podstatě nemají žádný vliv, což je pravda, a nemají ani naději na žádný vliv, což já si myslím, že není úplně tak pravda. A myslím si, že bychom se měli taky soustředit na to, aby se rozvíjely určitý myšlenky třeba v širším kontextu, jak obhajovat, a to pořád říkám to stejný vlastně už hodně dlouho, národní zájmy a hlavně obhájit tenhle koncept národních zájmů
v tom mezinárodním kontextu národních zájmů, hlavně malých národů, protože bez toho se neobejdeme, bez toho zase budeme vláčeni sem a tam těmi mocnostmi, které mají zájem spíše na globalizaci, než na respektu k menším národům. Tak, skvělý. Dobrý. Děkuji za otázku, krátce jenom chci to moje porozumění zkonkretizovat. Já jsem neřekl, že ty malé národy nemají naději. Ty malé národy mají naději, ale za určitých podmínek. Stejně jako ty velký. Jo? Proto jsem zdůraznil tu definici těch lojalit, proto jsem zdůraznil mít ty alternativy, mít jich několik. A proto si myslím, že i malý národ, jo, může sehrát velkou roli, ale on musí být prvně zachráněn, nebo musí být vyloučeno jeho zničení. Jo? A tady je ta otázka, kterou já teď nemůžu odpovědět. Jsme již na bodu nebo za bodem nenávratu ke zničení, anebo ne? Já si myslím, že nejsme, jo, na bodu anebo za bodem nenávratu. Čili, že to pokračování tohle systému je omezené. My jenom nevíme, kdy to skončí, ale víme, že to skončí. A pro nás je potřeba si představit, to už říkal starý Einstein, jo, přece, že jeho zajímá víc, kdo si umí představit něco, co je za tím horizontem, za okrajem. Jak to může vypadat, až tenhle ten systém skutečně se ještě rychleji nebo ještě více zhroutí. Ten proces toho hroucení probíhá denně strašně rychle, nepředstavitelně rychle. Čili my máme velkou naději, ale někdo musí ten zadek zvednout. Jo? Tady my lidi v 70, 80 letech, jo, to nejde. My musíme mít ty mladí. A když si vzpomenu jenom, jak na to setkání teďky, kde byl Radim a byl Oskar Krejčí tam v tom slovenský nomě, no tak tam byl jenom jediný kluk, 21 letej. S rodičem a ještě tohle podporuju celou dobu na přípravu na univerzitu jiného směru. Jo, čili to je smutná věc. Kde jsou ty mladí? Ty musí táhnout to. A tady se setkáváme s všeobecným problémem, který i ta vize musí obsahovat a pojednávat, a to je problém mládeže, že ten je na celém světě. Ten je i v Číně, ten je i v Rusku, ten je tady v Evropě, ten je v Americe, ten je všude. No ale Čína začíná, nebo je dokazatelný trend odlivu mládeže na venkov. Rozumíte, to je velice signifikantní trend. Jen si představte, že by tady nějaký Čech, jo, začas kašlo na Prahu a teď těho do veselí na Dlužnici. Jo. Jo? To nikdo tady na chvíli nenajde. Moje dcera se stěhuje z Ameriky na Vysočinu. Teď. Prosím? Moje dcera se stěhuje z Ameriky, kde žila 22 let, na Vysočinu. No dobře, ale to je sláva Bohu, jo? Ale jenom chci říct, že tyhle to jsou velice důležitý trendy, které i ta vize musí pojednávat, a aby se stala atraktivním pro tyhle ty myslící lidi. Jo? To je moje taková... Čili naděje je, ale jak říkám, problém je zabezpečit, aby jsme se nedostali na bod nenávratu, jak se říká u pilotů, a nebo za něj. Potom už existuje jenom náhradní letiště. Tak, ještě Maruška technická. Technická, ano. No, já, když jste mluvil jaksi o té vizi jako určité přípravě na budoucnost, tak my už jsme v tyhle ty situace několikrát byli a myslím, že v téhle situaci v minulosti jsme dost obstáli. Co bylo
v podstatě nejdůležitější bylo to, jak se k takové situaci, kdy jsme neměli svobodu, kdy jsme si nemohli rozhodovat o svých záležitostech, jak reagoval Karel Havlíček Borovský a jak reagoval Masaryk. Masaryk vlastně stavěl na ty myšlence Karla Havlíčka Borovského, že na svobodu, samostatnost a abychom vzali jaksi záležitosti do svých rukou, takže se musíme systematicky připravovat. A taky Havlíček ten národ k tomu připravoval a Masaryk taky. Takže ta příprava k tomuhle je důležitá. No a to se týká samozřejmě vzdělání, které je v současnosti v problémech. To máte, vážená paní Stella, pravdu, ale za Havlíčka, já ne, za Masaryka, kdo by tam nebyl, byla jiná doba. Dneska jsme v době, kdy minimálně dvě generace mají poškozené kognitivní funkce. Ať se vám to líbí nebo ne. Ty kognitivní funkce jsou poškozeny návykem nebo návyky těchto různých platform, kvalitou výživy a farmaceutika, který dostávají, včetně nějakých těch očkování, jo? Já nevím, to je jedno jaký, jo? Já je neberu. Jo? Čili kognitivní, máme velké množství lidí, který by bylo možno asi pravděpodobně ve starých dobách zainteresovat, ale oni mají dneska poškozený funkce, kognitivní. To už není vůbec žádná legrace. Druhá věc je, my budeme i dnes, nebo jsme i dnes a budeme i nadále ovlivňovány psychotronickými a dalšími, jo, psychogenními a tak dále, zebraněmi, já to nazývám, o kterých se tady vůbec nemluví a není jednoduchý mluvit, protože já nevím, jo, tam někdo přijde potom a už tady třeba nemusím být. Jo? Čili tohle to tenkrát nebylo. To znamená, my máme situaci složitější, protože naše prostředí, které chceme změnit a ve kterým ale působíme, je mnohem komplikovanější a technologicky ovlivněné. Jo, za Havlíčka, tam si někde dali trávu, jo, i za Masaryka, za první republiky dali si trávu, bylo jim veselo, něco podepsali, ale to bylo jednorázový, ale dneska to už není. Čili v tomhle vizi musí být i zohledněny rizika technologického vývoje, technického vývoje a především zdravotního. A když se podíváte, jenom takový tip, začněte si sledovat, který akcie dneska nebo která společnost bude mít největší cenu. Víc než nějaký Musk a já nevím, jak se nazývají Zuckerbergové a tak, to je úplně jedno. Budou to firmy, nebo je to firma, a budou to firmy, které se zabývají výrobou a distribucí například prášků a tabletek a já nevím všeho proti zhubnutí, pro zhubnutí. Jo, protože obezita je úplný průšvih, zhubnout se každý, protože mu tam dávají nějaké tyhle ty reklamy a tohle vypadá, doktor na to nemyslí a lidi budou teďky brát a budou jim předepisovat a budou kupovat, nebude to ani na recept, budou kupovat takovýhle tabletky, které mají ohromné vedlejší následky právě přes ten bion zase na funkci, na kognitivní funkci mozku. A tohle je ten problém, který člověk si musí uvědomit. To je jeden z mnoha problémů, tam je jich víc ještě, jo? Promiňte. Ne, úplně naposled. Jestli ještě můžu, tady Jirka se dlouho hlásil, a protože tady poprvé, tak by měl taky mít možnost promluvit. Ne, to nevadí. Kde je pan Jirka? Jirko, musíš se ptát. Jo, zdravím. No, já bych se chtěl zareagovat na to, jak vlastně tady padlo, že i malá země může prostě udělat něco významného a jako tady jde o to, že ta Evropská unie vytváří jakýsi ducha něčeho, že my tady něco nesmíme, něco musíme a i když to jde proti zdravému rozumu a ono se tomu jako nedá asi nějak bránit nějakým povstáním, nějaký armády nebo jo, nějakou silou, nějakou agresivitou, ale tím, že začneme dělat, nebo přestaneme dělat to, co je špatný, že prostě ty zemědělci, teď přichází jaro a ty zemědělci prostě začnou dělat
dělat to, co je potřeba, jak to je správný a věřit v to, že je tu něco víc, něco nad náma, co jako těm lidem pomůže, že se jako postaví za ty lidi, jo? Prostě jít nějakou takovouhle cestou, protože my nemůžeme tady čekat, jestli nějaký úředníci tamhle v Evropské unii nebo kdy budou volby a kdy se něco rozhodne. A to je hrozně složitá mašinérie. Jo? A ono to tady zaznívá. Otázka je jasná, kdo je nad náma, nebo jestli nad náma jsme jenom my. Já vám odpovím velice krásně zase jedným doporučením. Jestli nebudete mít materiál, já ho můžu klidně i Radimovi přeposlat. Jak by nebylo, můžeme očekávat, že dojde k evropským volbám. Jo? To se týče evropských voleb, máte dvě mince. V Bruselu je asi největší strach, jaká bude účast a jak to dopadne. A na druhé straně té mince máte například rezoluci hospodářského sociálního výboru, která se týká povinností občanů Evropské unie při chovu psů a koček. Tato rezoluce má 60 stránek. Tato rezoluce bude okamžitě po ukončení evropských voleb v platnosti a vy se budete divit. Budete chtít být kočkou anebo psem než člověkem. Čili takhle funguje ten systém nad náma. A co tím chci říct, vaše práce na vizi by měla nabízet osvětu i třeba ve vztahu k těmhletěm rezolucím hospodářského a sociálního výboru v Evropské komisi, aby lidi vůbec věděli, to je jedno, jestli tomu bylo rozumět, ale byli jsme slyšeli, nebo si to mohli přečíst, co se tam vůbec tvoří, dělá a bude bez ohledu na to, jestli vám bude dobře a jestli vám bude špatně a jestli si zaplatíte plyn anebo nezaplatíte plyn anebo rohlík bude stát 9 korun anebo 50 korun. Tím je to úplně jedno. Ale když nebudete tyhle ty veřejně dostupné informace, které představují odsouhlasené nebo poloodsouhlasené povinnosti občanů, šířit mezi lidma, no tak tady budou tyhle ta množství lidí, mladých, který už neříkají, já jsem Čech, já jsem Evropan, a vůbec neví, co to je Evropan, tak bude narůstat. Tyhle ty lidi musí dostat tu možnost seznámit se nějakým způsobem v besedách, ve školách, já nevím čím, jak, s tím, co skutečně jedna z těchto těch elit, výkonných elit, nám připravuje pro naši budoucnost. A to není vůbec žádná legrace. A tam máte i otázky v těchto rezolucích. Jsou otázky jazykové, jsou tam formulace, máte tam ničení rodných jazyků, protože se používají termíny, které nelze přeložit. Máte jazyk velice mlhavý, čili se nechá interpretovat bez konce. A máte tam všecko mladí lidi, 30, 35 let, který patří k nomenklatuře a který nic prostě, ty nebudou nic dělat, jenom aby se tam dožili nějaký penze nebo něčeho, která je prostě nesrovnatelná s tou bídou, kterou třeba já osobně jo, musím řídit. Jo? Takže tohle je povinnost i vaše, mít v té vizi takový okýnko, který nabízí možnost mladým seznámit se s tím, co pro ně mladí v téže generaci, nebo pár roku starší, připravují. A čemu se nevyhnou, když budou mlčet. A některým jo. To dojde. No. Já jenom, Honzo, tady k tomuto. Připomeňme, že hlavní článek a zakládající maastrichtské smlouvy Evropské unie je, hlavní cíl Evropské unie je co nejvíce přiblížit rozhodování každému občanovi, jo? To asi tam můžete každé přečíst, to za prvé. A za druhé mě teďka, to řeknu slušně, štve,
že jsou tam jenom ty psi a kočky, že třeba tam nejsou, že bych nemohl být hmyzožravec, protože já bych se třeba hrozně rád živil těma švábama nejrůznějšího druhu. Jo? A proč zapomněli na hmyzožravce a dali tam jenom ty kočkovity a psovity šelmity a považuji za naprostou diskriminaci. Teda, jo? To já považuji za něco, co by měl být hlavní boj Evropské unie. Ve formě námitek je tam možný ještě napsat jim, jo? Jestli by to mohli zohlednit. Jo, to je dobře, tak díky, uděláme to, no. My švábožravci, jo. No ne, to jsou ty absurdity, co se dějí, jo. Ale můžu říct, že i můj 12-letý vnouček už to prokoukl, že to není tak, že by ty mozky další byly úplně vymýty, jo. Oni si z toho dělají dneska srandu na těch školách, když jim učitelky přednášou tu divnou sexuální výchovu, tak oni se chechtají a ty učitelky prchají ze třídy, jo. Jo, to je taky pravda, jo. No já tyhle ty zkušenosti bohužel nemám, ale věřím, že můžou být, jo? To věřím, jo? A nebo že jsou dokonce, jo? Tak, my jsme pokecali, no teď můžeme, teďka u nás je to tak, že protože nás je do těch 15, to se ukázalo, že se není nutný hlásit pacičkama, že každý může říct, a kdo na sebe strhne pozornost, tak strhne, zatím to vždycky tak fungovalo, taky moderátor už je po té hodině a něco unavený, řečník taky hlavní, teda nejenom řečník, ale jak jsme to řekli, vzácný host, moc děkuji. Velmi důstojně zreprezentoval 50. setkání, jo? Toho jsem ani nečekal, že to bude tak skvělý a upřímný z hlediska chápání věcí. Jo? A myslím, že to je po mnoha stránkách inspirující. Třeba Maruška tady celou dobu trne, aby Arménia nebyla vyzkoušena jako Kurdistán likvidací celého velkého etnika, aby jsme nedopadli potom v logice nějakého rozhodování podobným způsobem. Jo, protože ta Arménie víme, o co jde, že tam se nepodařilo To má plně pravdu, dáma, protože to jsem, proto jsem to taky zmínil. Jo? To může být velice rychlej příklad pro varování pro nás. A jinak já vidím tu budoucnost, když se ptal, s čím se identifikovat, já vidím furt tu rozpolcenost té Evropské unie na tu euroatlantickou část, kterou reprezentují možná ty dvě větve Rothschildu, ale rozhodně ta Velká Británie, která je zrovna tak ovládána Deep Statem jako Spojený státy, jo, tam to má stejný původ, to koordinují stejný lidi. Jakou mají přesně strukturu a jak tam probíhají, tam i nevidíme, že jo, ty boje mezi těma, kteří ovládají neomezený tisknutí peněz, enklávy zpravodajských služeb, které se utrhly z kontroly a dosazují si kontroly a tak dále, že jo, tam my nedohledneme, ale víme, že se to takhle děje a že to je velmi rizikový a že tahle moc degeneruje, protože v čem je problém té moci? Když si vzpomeňte si na ten krásný film, který promítali první den bombardování v srbské televizi, za to rozbombardovali třeba Američani v Novém Sadu televizní studio. Jo? Představte si Kavčí hory, které jsou proměněny v trosky a jdete tam a tam jsou takhle kusy filmu z těch archivů těma bombama vyvrženy do vzduchu. Jo? Jenom protože oni promítali ten film Vrtěti psem. A ten největší slouha, ten Dustin Hoffman, který tam hraje toho, jakoby, tak toho potřebují zlikvidovat nejdřív, protože chytří lidi musí krátce posloužit a pak musí být zlikvidovaný, to si někteří neuvědomují. A ten boj je mezi těma lidma, kteří mají informace a jsou ochotní sloužit a jsou trochu chytřejší a jsou blbější a mezi těma, kteří mají informace a kteří jsou najímáni ke službě. Takhle to v těch mocenských centrech funguje. Každý si ručuje svůj osud. Pokud se týká tyhle vlády, tak to je opravdu až na jednu výjimku, tu radši ani nebudu jmenovat a po něm vždycky jdou, když řekne něco rozumného, tak kromě jednoho ministra, tak všichni jsou naprostýma vyprázdněcema. Oni vůbec nechápou, co jde, oni se nechají řídit pokynama cizí moci, jsou intelektuálně i morálně vyprázdněni, kteří nemají žádný zábrany a nejsou schopni to racionálně reflektovat a ani nechápou dosah toho, co dělají. No. V takový jsme bohužel dneska situaci. Ještě to řeknu jednodušejc, například toho Lipavského, pana knížete by ještě Chňoupek vydejchal, jo? Ale Lipavského už ne, kdyby byl naživu, ale to je jenom takovej bod. Chápu. Takže ještě poslední otázku, jestli máte, a potom už se musím rozhodnout. Jsi na nás strašně hodnej, jo? Takže poslední otázku, a kdo se o ní porve, tak ji má. Ano, potom. Mohl bych, já. Jak vidíte budoucnost mezinárodní? Ty už byla, Jano, tady pan Filech chtěl něco říct. Pardon. Já jsem se chtěl zeptat,
Ještě jenom jeho pana Filka představím, to je odborník na hudbu, který se pozastavuje, jak je možné, že v odvětví, kde jsme zaměstnávali, jestli se nepletu, 40 tisíc lidí v oblasti tvorby hudebních nástrojů, tvorby hudby, její prodej a tak dále, 40 tisíc lidí, to je víc než okresní město, nebo velký okresní město. Jak je možné, že tam dneska 5 tisíc lidí, abych citoval z jeho práci. Tak a ty se ptej. No, jenom to souvisí vlastně s tím lokálním, o čem tady pan Campbell mluvil. Jo, to byl vlastně svým způsobem hodně lokální záležitost, ale to jen na okraji. Já bych se chtěl zeptat, tam se mluvilo hodně o morálce. Jo. A morálka hodně souvisí s náboženstvím. A když teda se zamyslíme nad tím, jak dlouho existovaly různé říše, tak když to vemu, tak ty Egypťani, ty měli sice nějaký napůl politeistický systém, ale fungovali skoro 10 tisíc let. Pak tam byli, jsou tady ty křesťani, kteří jsou tady nějaký 2 tisíce let, Židi, který, dejme tomu 4 tisíce let, a nakonec třeba Deutsches Reich, který tady byl, měl být 1000 let a byl tady jenom 10 let. Jo. Tady se nabízí tomu, a všichni se tomu vyhejbají, já už jsem četl takových různých analýz, ale všichni se vlastně vyhejbají tomu, že ta vyprázdněnost, o které mluvil pan Valenčík, vlastně pramení taky z toho, že se ve většině těch ideí ta otázka náboženství a nějaký víry nebo nějakých hodnot vyšších úplně pomíjí. Lidi se toho bojí. My jsme se dopracovali samozřejmě k nějakému ateismu. Navzdory tomu, že vlastně současná věda už tomu pomaličku odpore. Bych nemluvil dál. Co si myslíte o tom spojení nebo o tom, že je tam strašně potřeba do těch vizí zapojit taky otázku toho náboženství těch vyšších hodnot? Tak pokusím se krátce. Když jsem mluvil o morálce, tak to je zcela určitě jiná kategorie než náboženství. Jo? Zcela určitě. Druhá věc je, každá civilizace nebo každá kultura, větší kultura, má svoje hodnoty a ty představuje částečně jak náboženství třeba, tak morálka, tak i etika. Když se podíváme na tyhle dvě kategorie, morálka a etika, tak tady máme někde třeba Kanta. Když se podíváme trošku zpět, tak máme Pax Romana. Když se podíváme do Asie, tak máme Pax Sinica a tak dále. A když se podíváme dneska do Číny, aktuální Číny, a stranického vzdělání členů komunistické strany, tak ty mají povinnost, a to platí teďky pro všechny retrospektivně, dohnat vzdělání nebo seznámení se principy morálky a etiky Konfucia. Rozumím, teď si představte, že tady bude v Česku nějaká strana, jo, požadovat od vás, abyste se ještě něco učil o etice a budete dávat zkoušku, tak vám řekne, že jste blázen. Jo? Jo, čili my tady prohráváme na všech frontách a tam si to uvědomujou. Mají prostě tu výhodu, že to mají centralizovaný a můžou to přikázat. Můžou to přikázat, já nevím, 100 milionům lidí, jo, který jsou v té straně. To už není žádná legrace. Jo? A my tady máme pěti strany, my tady máme, já nevím, kolik je tam v parlamentě, těch frakcí, a nemůžou se ani 20 lidí mezi sebou dohodnout. Čili jak vidíte, ty kořeny jsou velice hluboký. Co se týče všeobecně nějakého náboženství nebo religie, nebo já nevím čeho, nějaký víry, tak si vzpomeňte, když i ten nejbohatší člověk, je mu špatně, a to já vím z té praxe, už se mu tam blíží jeho konec pozemský, tak najednou se obrací k Bohu a prosí o pomoc. Jak to, že prosí Pána Boha o pomoc? Když si do té doby myslel, že s penězma se dostane všude a dostane se nikam. Jo, čili v člověku je zakotveno někde v archetypu ta potřeba něčemu metafyzickému, něčemu mimo věřit, aby se mohl orientovat. Nemůže to být jenom materialistický. To je to, co jsem nazýval
nebo pojmenoval těma organickýma a neorganickýma reformama, a který se musí, musí to být něco, co všecko spojuje, nezávisí od jednoho člověka. Jo? Čili ta vize musí takovouhle myšlenku mít. A ty Číňani si to tam vymysleli jako to ze svojí trojicí, jo? To sdílení, ty budoucnosti, nějakou spravedlnost, jo? A souci. Jo? Protože ví, jak to tam bylo. Možná, že i u nás tady jde něco podobného si vymyslet, co bude mít přidat. My to tady nepřijímáme, protože o tom zaprvé vůbec nic nevíme, nepatří to k našim hodnotám tyhle ty věci. My máme mamon, my musíme mít zisk, ADP a nějaký kraviny tamto. A ještě to přichází od komunistů z Číny. No tak si tak rozumíte. Tak my si tady děláme sami ty problémy a nejsme vůbec otevření ani ve smyslu demokratickým. Jo? Protože demokrat by měl se naučit naslouchat a ne odmítat a priori. Nic neumějí, ani čínštinu, ani si to nepřečetli, ale a priori to odmítnou. Jo? Nikdo se neposlech Carlsona s Putinem, ale už to bylo za pět minut prostě odsouzený jako nějaká propaganda Putina a nikdo se ani nezamyslel. Čili ten problém je skutečně v nás, jestliže my se uvnitř sami sebe nezměníme, nezmění se svět. A očekávat nějaký pomoci tam od někoho je úplná hloupost. A tady jsme u toho, já nevím, kdo to tam zmínil, tyhle národní zájmy, přečtěte si, prosím, to vám můžu doporučit. Já myslím, že to je druhý díl tohohle toho nějakého dvojitého sjezdu, nebo o čem tam jsem psal, o té Číně nebo předtím. Tam jsem v tom druhém dílu popsal, jak se vyvíjely národní zájmy a jak došlo tomu hegemonu, statusu hegemona svých Spojených států a jaký to má následky. Tam jsem to tak, jo, no je to na dvou stránkách nebo na třech, já nevím kolik, jo, rozebraný. To je velice důležitá věc. Si tenhle ten národní zájem, o kterým tady myslím, ta dáma u Raděma mluvila, si umět definovat, ale on musí být skromný, tam musí být pokora. Zájem národní musí obsahovat i pokoru a to znamená, tím se on stane přitažlivým pro někoho jiného. Národní zájem nesmí být prostředek k získání moci a moci nad někým, anebo zotročení. To znamená, je to národní zájem je pochopení prostředí, ve kterým různé zájmy různých skupin mohou spolu žít. To znamená sdílet společný osud. Protože stejně jednoho dne zmizejí, ale musí se tohle, a tohle je ten princip, který tato vize a její vysvětlování by nějak jo, mělo probíhat. Jo? Promiňte, že vždycky tak dlouho. No myslím, určitě zařadíme. Ve střední Evropě podstatně blíž, ale ty Spojené státy a jiné mocnosti, ty mají právě ten svůj vžitý a historický přezíravý postoj k jiným zemím světa, ale hlavně se... Jo, ale vraťme se k tomu náboženství, jo? Tam se ptal pan Filek, jo? Pan Filek se ptal na to náboženství. Já si myslím, teda jinak bych opravil jednu věc. Když mluvíme my, naše univerzita má pořád Konfuciánský institut a prosperující, ty jsi tam byl na tom výročním setkání a myslím si, že takhle je potřeba držet ty kulturní vztahy mezi všemi zeměmi a Konfucius je nepochybně velmi inspirující. Ale když půjdeme na to tvrdý náboženství, jako jsou měkký a tvrdý drogy, jo, tak Konfuciánství je spíš ta měkká droga z hlediska náboženství. A tak si myslím, že by bylo dobré udělat si diskuzi, jak tady navrhoval pan Filek, o roli náboženství. Jo, já si myslím, že i tuhle otázku bychom tady měli přijmout. Uvědomme si, že katolická církev třeba dneska je některými svými aktivitami velmi pozitivní z hlediska současného dění. Jenom to, co včera řekl papež František, jestli jste zaznamenali, to je dost úplně přelomový, co se stalo. Jo, prostě, takže ano, uděláme nějaké blížší setkání, bylo by dobré někoho pozvat, mě napadl pan Semín, znáte někoho lepšího, koho bych mohl pozvat? Já vám tady tohle reprezentovat.
Já jenom krátce na to dám reflexi, jo, abych už zmizel, abyste už měli klid i ode mě. Za prvé, tak tam té dámě v tom Confucius Institutu, jo, u tebe v té škole, řekni, že za celou dobu po tom sjezdu, kdy jsem jí napsal, ani neodpověděla. Ale ani neodpověděla. Ani potvrzení, ani odmítnutí, no vůbec nic. Jo, řeknu, vyřídím. Ať si prostě to, je, to jako není Confucius, jo? To je jedna věc. Druhá věc, co se týče těchto náboženství... No ne, zase, aby nás neřídila komunistická strana Číny, víš to? Ne, to já nechci, nedej Bůh, ty, to není potřeba. Ne, já taky, ani, myslím, ne, já, to, já vyřeším, to, vyřeším to s maximem diplomatičnosti, jo? Já tady si myslím, toho. Že ani komunistická strana Číny nemá vůbec žádný zájem tady někoho řídit, jo? Jo, to se jí vůbec nedivím, oni jsou to chytrý lidi. Ale když jsme mluvili o náboženství nebo o víně, tak je třeba říct, že Konfucius to není náboženství. To je způsob vedení života. To je úplně něco jiného. To je jedna věc. Druhá věc je, když se chcete zabývat výukou, alternativní výukou v této republice, v této době, tak vám doporučuji, případně mohu pomoct vám s kontaktem nebo s prvním setkáním v Československu nebo v České republice. Máme Opus Dei. Máme zde zakladatele Opus Dei dokonce v České a Slovenské republice. Nikdo o něm nic neví, je to doktor Kopa. Jo? To je další. Opus Dei má, jestli se nepletu, už třetí školu, kde vychovávají nebo vzdělávají děti určitým aspektem, jo, náboženství. Jo? Jo, to. Ale co chci říct, když jsem já šel na prověrku, takhle se podívat do jejich shromáždění v týnském chrámu, a viděl jsem tam plný chrám lidí mladých a středního věku s dětičkama od roku a půl, dva roky, až já nevím do kolika, který tam vydrželi hodinu a půl, dvě hodiny v klidu poslouchat a sedět, anebo tam se někde hejbat, tak tohle v žádné škole, jo, státní škole nebo v nějakých těch většinou nenajdete. Čili co tím chci říct? Ty rodiče těchto dětí jsou zcela určitě materiálně nějak zabezpečený, protože ta škola je platná. To znamená, mají buď peníze a možná, že mají ještě dokonce nějaké vzdělání o to líp. Čili je důležitý, myslím si, při jakýkoliv diskuzi a srovnání neignorovat tenhle ten segment vzdělání, který tady je. To není tam ten Roman, jo, z ČEZu, který tam kupuje potom školu někde, že mu tam ministerstvo nedá licenci v Brně a já ani takový. To je všechno úplně něco jinak. Čili na srovnání bych doporučoval seznámit se s ředitelem třeba jedné týhletý školy, kterou založil Opus Dei, nebo kterou podporuje nebo vede, a dát si s ním besedu a třeba ho pozvat, abyste se dověděli, že tam stoprocentně jsou rodiče a děti, který se vychovávají v jiném duchu a jeví se a projevují se v tomhletom prostředí jako normální lidi. Jo? Čili to je jeden takovýhle návrh, který vám můžu tady nebo si dovoluji udělat. Jo? Díky moc. Opus Dei, dílo boží, je jedna z nejsilnějších organizací. Já velmi rád se setkám, pokud by to šlo, to se domluvíme, jo? Ne teďka, domluvíme se. Kdyby vystoupil tady, bylo by to nesmírně zajímavé, protože na to jsou určitě různé názory. Já k tomu řeknu jednu krásnou věc a možná z toho Opus Dei by se neurazili. Honzo, to víš, jak jdou ta rodina brontosauříků a ten mladý brontosaurík se ptá té maminky. Ptá si, a maminko, existuje Bůh? A maminka odpoví, ještě ne.
Tady... Ale ne, to je taková tertuliánská otázka. Ne, to je všecko hezký. Jo, ne, chápu, já jo, mám rád. Ale jestli je zprostředkovat tenhle kontakt, protože tady se to musí domluvit, svým způsobem jsme všichni na stejné lodi, protože ten svět prochází určitým osudovým úskalím a je důležité, aby jsme prošli takovou zkouškou. Jo? Já věřím a přeju vám všem zdraví a radost a bez nich to nepůjde. Jo? Žádná jízda ani úskalím, ani tím vyloděním a tím přežitím. Takže jestli dovolíte, já se s váma loučím. Děkuji ještě jednou za možnost. Ne, my děkujeme možnost, tobě. Jo? Prostě. První padesátka, jo? Tak, okay. Ahoj a díky moc. A všechno nejlepší. Naschledanou. Sle.